Turecké války v Evropě. Po období pasivity na evropském pomezí během 30leté války, kdy byly síly Turků vyčerpány v Asii a vnitřními rozpory, zahájila Osmanská říše od 60. let 17. století nový nápor proti svým evropským sousedům. Dějištěm vleklých válek se opět stalo turecko-polské pomezí a Uhry. Začátkem 60. let dosáhli Turci dočasné převahy nad habsburskými vojsky a pronikli až na moravské pomezí. Byli však roku 1664 odraženi a přinuceni k obnovení statu quo. Ani jejich útok proti Polsku o dva roky později nebyl velmi úspěšný. Vítězně však skončila jejich válka proti Benátkám ve Středomoří. Roku 1669 dobyli Krétu. Poté se turecká vojska obrátila znovu proti polskému pomezí. Roku 1672 si vynutila na Polsku odstoupení Podolí. Novou válkou přiměl nakonec v bitvě u Chotinu roku 1673 Jan Sobieski Turky ke kompromisu. Podolí bylo rozděleno. V Uhrách získali Turci nového spojence proti rakouským Habsburkům v opozičních stavovských hnutích, která se nezřídka opírala také o poddaný lid. Poměrně rychle byla do počátku 70. let zlikvidována spiknutí uherských magnátů vedená Mikulášem Zrinským a Frant Veselénim, která nepočítala s podporou širších vrstev. Mnohem větších úspěchů dosáhlo naproti tomu v 70. letech povstání vedené Imrichem Tékelim. I když ani jemu nešlo o hlubší sociální změny, přijímal do svého vojska nespokojené rolníky a poskytoval jim drobné výhody. Když navíc obratně využil tureckých vojenských úspěchů na východě, ovládl do konce 80. let téměř celé východní a střední Slovensko a byl Turky prohlášen uherským králem 1682. Nová ofenzíva Turků. Záhy po svém jmenování musel Tékely prokázat svoji spolehlivost vazala. Jeho silné kurucké vojsko se mělo stát předvojem nového útoku Turků, namířeného tentokrát proti srdci habsburské monarchie. Tento útok nebyl však motivován jen snahou využít příznivé situace v Uhrách a rozšířit turecké panství ve střední Evropě. V jeho pozadí stála také francouzská diplomacie, která měla zájem na tom, aby Habsburkové byli vydatně zaměstnáni na východním pomezí svého soustátí. Turecké a uherské vojsko, v jehož čele stál velkovezír Kara Mustafa, vpadlo na jaře 1683 do Dolních Rakous. Habsburské oddíly mu nemohly zabránit vtažení na Vídeň. Město bylo oblehnuto záplavou nepřátelských vojsk, jejichž počet se uvádí snad nadsazeně na 200 000 mužů. Jeho hradby hájila posádka 11 000 žoldnéřů. Obležení trvalo 2 měsíce do 12. září. Když byly odraženy prvé frontální útoky a zklamala naděje, kterou kladli Turci ve svoji převahu dělostřeleckou, vzrostl význam úporného střetnutí podkopového. Obléhatelé razili štoly pod město, aby prorazili jeho hradby a rozrušili bojové odhodlání obhájců. Ti se snažili čelit tomuto nebezpečí stejným způsobem. Ve městě se šířila stísněná nálada. Vyvstalo reálné nebezpečí, že se Vídeň stane novým Cařihradem. Toto nebezpečí si uvědomila také řada říšských knížat a polský král Jan Sobieski. Příchod pomocných vojsk z hornorýnského a franského kraje a od kurfiřtů saského a bavorského, stejně jako 14 000 Poláků v čele s Janem Sobieskym, předměsto dal jeho obráncům novou naději. V bitvě dne 12. září bylo vojsko obléhatelů poraženo a Vídeň vyproštěna. Vjezd osvoboditelů v čele s Janem Sobieskym do města vyústil v triumfální pochod ulicemi. Pozdější historiografie někdy zdůrazňuje spíše zásluhy vévody Karla Lotrinského, jenž vedl útok proti jádru tureckého vojska.